Anko, a máme tu takový, no dá se říct, první díl vlogu má z takhle takových těch vlogů. Já teda jsem mám psala na Facebook, že teda budu vlogovat jenom takhle o víkendu, protože přes týden jako přijdu ve 4, už je tma, není co točit, když si jdu lehnu večer do postele, nebo si něco pustím, na něco koukám. Ne, ne, že bych něco o víkendu dělala, to není, no, ale tak to většinou aspoň dělám aspoň nějaký ty věci ohledně YouTubeka a točím a tak. Mám tady snídaní, mám ani rohlíky a takovým docela pěkným hrníčku vánoční. Ček. A jdu se koukat na Grima, protože on měl teďka pauzu a jsem skončil tak napínavý, jak oni to umíjou. Takže se jdu rychle kouknout, protože jsem úplně napnutá jak kšandy. A jo, jinak jste se mě ptali, teda doufáte, že už mě zub nebolí. Tak už nebolí, už je to úplně v pohodě, byla jsem ten týden teda dvakrát na výplachu pro jistotu, že jsem v tom měla nějaký malý zánět. Takže už se to spravilo, už to nebolí vůbec. Takže jsem ráda, rozhodně to se spravilo se to rozhodně líp než minule, ta sedmička. Takže dobrý, a jdu koukat. Já teďka stříhám video a řeknu vám, že je to docela vyplačky, tak jak tam toho mám takhle sestříhanýho. A tady jsme skončili, no a jsem tak asi v půlce, no, takže mám ještě co dělat. Já se teďka snažím vytvořit nějaký takový vánoční intro a poslouchám si na YouTube nějaký písničky, co bych do toho mohla dát. A jako tohle fakt není vánoční. O, Chanuka? Co to sakra je? A tady ještě instrumentál. Co to je? Tohle. To je šílenost. Jazz pak úplně nenávidím. Berte si ty, to je jedno oči druhý. Tak to intro zatím vypadá takhle, myslím, že docela zatím dvě. Já jsem chtěla nějaký jakože jednoduchý. To teďka pustím. Zatím je jenom takhle. Dal jsem takhle snížek. Tak. A takhle to taky pěkně se střihneme. Ještě tam chci právě přidat nějakou českou písničku, vyběrem nějakou normální. Žádná normální tam není. Ježiš, to už je 12, ale se asi půjdu na oběd. Teď jsem teda dotočila nákupový video, takže to zkusím během příštího týdne, bude takový nával videí, doufám. Doufám, že to všechno stihnu, protože to dá docela zabrat. I když si to třeba nezdá. Mělo ten stromeček. A tady ty jsou úplně nejkrásnější, tady tyhle ty kuličky. Padá z nich teda bordel, ale dobrý. Tady to jsem teda, ve videu byly modrý, pak jsem to nahradila tady těma do růžova, který mi přišly teda to takový hezčí. Můj tuťu jiný už snímala coku. A tady to jsem dala nakonec teda, jakož tam díra, tak jsem tady dala takhle vlečku, jako kamufláž taková. A já do teďka už konečně chci dodělat to pitomý video s těma dekoracema, protože to úplně už od včerejška se s tím štvu hrozně dlouho. A je to hrozně nadlouho. Už jenom namluvit, přidat tam hudbu a už by to mělo být snad všechno. Už mám hotový aspoň to intro, to mám hotový, tak jsem ráda. A jdu teda zase něco dělat. Pak ještě musím teda udělat blogmas zase dnešní a dneska teda asi jenom nějakou throwback. Bude taková throwback Saturday, nevím, dám tam nějakou starou fotku, třeba z Vánoc, nevím, když mi bylo, nevím, málo. Když mi bylo málo, tak aby to bylo taky třeba zajímavý, jste si o to taky psali. Takže tak. Takže to jsou takové moje plány. Chci teďka fakt, jakoby taková hodně aktivní,
co to jde, i když mě to docela vysiluje po práci, vždycky ještě něco dělám. Ale co bych pro vás neudělala? Mě to baví. Tak jsem to video konečně od včerejška dostříhala. Dala to docela zabrat, ale jsem ráda, že je hotový. Doufám, že se vám teda i bude líbit, dala docela práci. Je takový, no, obyčejný, jo. Já jsem, mně se to takhle prostě líbí, já zase nejsem úplně na takový ty DIY videa. Já nemám úplně tvořivou mysl. Ale prostě takhle. Tu mám vánoční dekorace. Tamhle mám stromeček. Mně se to takhle prostě líbí, tamhle mám taky nějaký řetěz tady. Za postelí mám taky tohleto. Já myslím, že to tady mám takový. Takový útulný. Zase mi to fakt líbí. Hlavně tamhle to se mi povedlo, ale to bylo takový ošklivý. Ale to jsem si koupala na to hezký dekorace, takže to vypadá líp. A konečně teda teďka renderuju. Tím bývá půl hodiny, takže až se to vyrenderuje, tak to dám hned nahrát na YouTube, protože jste na to čekali celý týden. My jsme teď byli babičce popřát k narozeninám, tak jsme se tam i chovali zase tý rodinný miminko, bratranec. Má už taky 6-7, skoro 7 měsíců už. Takže už takový veliký, ale s ním sranda, takže já se s ním vždycky jako hraju. To si fakt užívám. A teď už jsem teda doma a já koukám teďka na Zoela, vydává teďka každý den videa, jak na svém hlavním kanále, tak i na tom vlogovacím. A mě hrozně baví ty její vlogmas, ty, co má na tom druhém kanále. A mě to strašně baví, to má za 10 minut, takže akorát koukám tohleto. Tak si asi jdem jídlo a kouknu konečně na Frozen. Já jsem to schovávala, ale už to nevydržím, už se na nich strašně chci moc kouknout, takže zase kouknu. Měla takovou vánoční atmošku všude, tamhle mám zapálený vosk, Christmas Eve, krásně voní, pustila jsem si Frozen, udělala jsem si toastíky a kafičko do vánočního hrníčku a je mi dobře, na kanále koukáte, se na to hrozně těším. Prohlížím videa z loňského roku, jaký jsem vydala vánoční. Teda řeknu vám, pěkná slabota na to, že jsem byla doma celý rok. No, celý rok. Tak to byla docela slabota, teďka teda točím víc a snažím se dělat ty videa trošku lepší. A mně se hrozně líbí tady tohle, tady tato pasáž s malým bobeškem. Co jsem koukala, tady mám stromeček. A teďka tady bude někde Tobíšek. Teďka tady tohleto je dobrý teda. Šmudlek malý ještě. Tak jsem Frozen dokoukala a teďka stříhám zase další video. Dneska jsem teda docela zápřahu, už jsem napsala i článek Vlogmas. Dneska teda takový spíš k pobavení, protože tam jsou fotky z mýho dětství. A jako docela sranda možná. Jinak teďka stříhám teda tady na ty krásný nechty vánoční, samozřejmě jsem si už s ním lakazničila, že a teďka to teda dostříhám, chci to aspoň dočítat, toho mám co pak co nejméně, já se vždycky stříhám o víkendu, protože v týdnu jsem z práce unavená, že nejsem schopná pomalu nic dělat, akorát ty články se smolím nějak a teďka budu stříhat, jo. Ten vlog bude strašně dlouhý, protože chci točit ještě dneska, teda dneska, ještě zítra. Na adventní neděli druhou. Jsem mluvila, už má asi i 20 minut, já nevím. No já už se s vámi teda dneska loučím, uvidíme se zase zítra ve vlogu, který bude teda stejný v tomhle tomu, bude to takový dva v jednom. A já se dopustím teda do Boledovou a u toho zase usnu. Takže čau, zítra. Dobré ránko. Tak já už jsem vzhůru. Je, nevím, kolik je. Ještě na 10. Už jsem si udělala snídaně, taký toasty s čajem zase a pustím si upíří deníky, protože jsem to od pátku nějak nestihla. Takže na to se těším. Tenhle víkend se fakt činím. Teď jsem nafotila tohleto líčení na Vlogmas. Nafotila jsem i nechty na Vlogmas. Sestříhala jsem další video. Pak musím se stříhat ještě tenhle vlog. No pane bože. Ale udělala jsem si vlnky, já mám teďka nějaký nový spray na dělání vln a je úplně boží, nevím, kam, že to vypadá nějak ošklivě, ale není ve skutečnosti, jsou to takový fakt pěkný vlnky. Nevím, proč to dělá takový hnusný. A teďka je to tam dort, který dělá mamka, úplně výborný. A
Za chvilku přijde Tom. Tomik je tu. A jeho maminka je moc hodná a nadělí nám takovýhleho Mikuláši, takže se tady dělíme. A bombony. Jo. Díky, mami. A Tom hrál Geometry Dash. Nehrál Geometry Dash. Už nehraješ. Tak a já si jdu rozbalit první okýnko. Letos jsem neměla žádný kalendář, tak konečně mám. Kde je jednička? Dole. Tu je jednička. Jsem hajzle, otevři se. Zase. Mám tam nějaký svícen. Je tmavý, to nejde vidět. Nevadí. Dobrý. Ukaž, co všecko dostala, cecínka. Brumíka. Tam haribo, jami. Malovám. Nebo jak se tomu nadává? No, já jsem vždycky tomu říkal, ty bungony říkal. Bílá dorka. Mě mi kinder čokoládka a ještě kinder vajíčko. Mám tam takový superový náramek pro děti a smutný je, že mi je. Tak když máš takovou dětskou ruku. Je mi dobře, no. Krása. Krása. A je mi fakt ještě hejbol. A smutný. Tomek má to stejný. No, Tomek má fidorku. A může se stát, každý může být superstar. No to víš, jo. Brumíka ani nevím, jakého jsem dostal, ta brumíka, jo, lesní ovoce mám brumíka. Tak mám čutálisty, prejžel. A fotbalistu. Pak pendreky. Kokosovou dorku. Máš kokosový. A nevím, kam jsem dala, panduláka. Jo. Panduláka máš tady. Jelikož. Lucka nechtěla dvě Maui, tak jsem si vzal zbytek, bylo jich tam pět, tři Maua a mám Coca-Cola, vyšeň a citron. Jej. A ještě jsem dostal, od tu Lucinky jsem dostal Mikuláše. Takového. A my teďka si půjdeme pustit filmek vánoční a uděláme si k tomu popcorn. To ne. Tohle jsme nějaký dostali společně. Takový pytel, to nesmím ani za rok. Takže si to spapáš ty. Ne, to se rozdělíme. A my si teďka uděláme popcorn. A já tímhle teda asi ukončuju dnešní adventní den, protože od včerejška bude mega dlouhej. Takže jsem se furt musela vykecávat, takže to bude sranda stříhat. Takže se zase těším další víkend u Vlogmas. Mějte se krásně a ahoj!